Jole, nás natáčí 20 tisíc. Tak, akce. Další. A zde všetiku. Nebyli pod pejsek, tady vám vyjde. Jo, knížku, hej. Nebyli pod pejsek. Komu? Jak se jmenujete? Co? Jak se jmenujete? Já že mě budete zkoušet, jak se přichystám. Mám to na jazyku. Rum? No to je brácha. Ale tak to je jedno, já to stejně střelím. A víte co, když o tom mluvíte? Nemáte dvácku? Zajímavé vás vůbec počítačové hry? Hry? No jasně, to hrajou pořád. Počítám ať furt. Co? A co hrajete? Oh, to je jedno, co je v popelnici. Co to je tam nechat, ať ono to tam hezky vidět. To ne. No. Tak. Jo, ideální. Pojďme. Tak, můžete, no. Dobrý den. Já jsem tady za vámi. Já bych si moc přál váš podpis tady na tou krásnou publikaci. Jestli můžete. To je strážná věž? No správně, to je strážná věž. Znáte to? Víte, já samozřejmě nemůžu chtít váš podpis do nějaké knihy o počítačových hrách. To asi chápete. Protože počítačové hry. To je dobře, nějak se hejbu, ať je tam vidět. Rozumíte, já si nemůžu ušvinit ruce a ani časopisy vlastně nějakými braky o počítačových hrách. Protože počítačové hry, ale tyhle to děti víte kam. Do jámy pekelné! Já myslím, že vy to víte. Tak ale prosím váš podpisem. Už to všechno jedno. Co vám dám napsat? No, to je zase úplně jedno mě. Mě to zajímá, jestli vám začnou hořet ruce. Ve chvíli, kdy se dotknete stanova hoštího, satane! To se pletete, satan je křivský, já jsem antikrist. Že bych měl špatné informace? Ale přesto. Kát. Kájovi, Ježíš. Tak ještě jednou.